Dámy a pánové, naším dalším hostem je Krištof Bartoš. Bartoš, kdybyste to náhodou nevěděli nebo nedopatřením přehlídli, je český herec a nedávno byl v takovém velkém seriálu v důležitý roli, tak já myslím, že většina lidí už vás zná. Jsem se chtěl zeptat, Krištofe, máte rád bombony? Ale jo, tak... No, dejte si, jsou moc dobrý, jsou z Londýna. Já hubnu. A jeden do role. Jde o to, jak vám bude chutnat jeden, no. Tak jo. Dejte si třeba ten červený. Ne, to ne. Tadle ne. No ne, si vám. Ten jsem měl teďka katastrofa. Ne, ten ne. Hele, tady nejste na koncertě s Bílou, jo. Vy jste říkal, že ten modrej chutná jako dřevo. Ne, modrej ne, si nedávejte. No, já myslel, že vyzkoušíte nějakou jinou barvu. No, ale já jsem koukal, mě zaujalo u vás. Takovej pohodlnej gauč, bude ho škoda, že bude plnej těch různých lentilek. To ne, to byste pak musel zaplatit a... Ne, hrozně drahý. Jo, vy jste to pliv tamhle, že jo? No. Chcete si odplivnout? Zatím dobrý. Ne, ono to já to tak trošku hrál. Takový nevýraznej, ale... Tak to máš zelené je výborné. Lesní plody, ty jo. No, a to máte štěstí teda. Hele, zelený si zabírám, jo? OK, já beru ty tmavě modrý teda. Potom ještě... Pozor, klamou, ne vždy jsou dobrý. Cože? No, chutná, dobrý. Dobrý, ten modrý? Jo. Tak vám chutnají ponožky. Ale já se chtěl říct, vy samozřejmě kromě televize a filmu, tak hrajete v divadle. V několika divadlech jsem koukal, že jo? V Hradci, v Činoheráku, no víceméně ve Brně většině. Taky, v Brně taky, se najezdím. Vy jste přišel z Brna? Vy jste si... Jo. No, ne. Ten byl obzvlášť hnusný. Ježiš, to je pytlík smradlavej. A on je ten... Ono já jsem vám vypil vodu z toho rozrušení. Není moc dobrý. Strašně to lepí. Jo. Je spíš taková senzace než jídlo, že jo? A to vůbec není žádný. Já se podívám, co to koupil za svinstvo. No jo, tady je možná napsaný, že se to nemá dávat do pusy vůbec. Ne, to tam, no, 9 liber, no tak to je 300, no. No, to bylo ve slevě. Ale... Já tam nechal cenovku. No já myslel, že schválně, jste mi to dával tou cenovkou. A jsem si nejdřív myslel, že ode mě chcete 9 liber, jsem si říkal. Tadyhle, to je možná druhá cenovka ještě. Jo, to je za dopravu asi. Jo, a tady je, ona je tam legenda celou dobu. Počkejte, si to jsem vám zapomněl říct, no. Jo, zapomněl. No tak se můžeme podívat, co je ta prasárna. Teď už to ale vůbec nebude zábava. No, tyhle jsou, to je mejdlo. Ne, ale on mě to podával, no tady je ta cenovka, že jo, 8, on mi to takhle dával dárek. Takže já měl pocit, že se chlubí s ceníkem. No ale zaujalo mě, že vy jste šel za svojí partnerkou kdysi do Německa. No. A tam jste pobyl docela dlouho. Jak dlouho jste tam byl? Rok jsem tam byl. Rok v Německu? Tak co bych neudělal pro ženský, že? Ne, to chápu, to chápu. A měl jste štěstí, že to byla Němka, tak jste mohl do Německa. A tam jste dělal, jsem koukal, takový docela těžký práce, nebo no, bylo to takový divoký, no. Že jo? No. Tam... Prosím vás, co tam dělala ona? Ona studovala. Ježiš, to je divný, to jsem, není, to není... Já jsem ji nechal, ať si to jako užívá. Ono jste šel ráno pracovat do doku? Jo, no, do přístavu. Jsem jezdil i lodí do práce chvíli v Hamburku. Ale my jsme si to vlastně vyměnili, my jsme se potkali v Brně, kde ona byla na Erasmu a tam zase ona živila mě. Ona tam měla normálně práci, já jsem tehdy říkal, že žiju jako lev. Jo. Že jako ležím ve stínu a čekám, co mi lvice přinese. Ano, no to tak, tak je to bylo. No. A pak po půl roce už se mě to nějak přejedlo a chtěl jsem taky sám jako pracovat nějak. Mm-hmm. Tak jsme to udělali takhle. No ale tak vy jste tam s ní odjel, ona tam studovala, no. Vy jste chodil také do práce a jak dlouho? Tak v tom přístavu jsem byl nějakého půl roku, pak jsem si dal chvíli voraz, jel jsem na přijímačky na Damu, kam jsem se nedostal. A pak jsem ještě druhýho půl roku jsem tam nějak jako živořil jako v jiných pracech. Ale on asi nejvýživnější byl ten přístav. Tam jsem byl fakt jediný Evropan.
A měl jsem kazašského Schichtführera, že jako fakt existuje tohleto slovo. I dneska, po těch zkušenostech z minula, že jo, furt používají slovo Führer. No tak to nevydáte to slovo. Ještě Schichtführer. No vůdce. A můj Schichtführer se jmenoval Vadim, byl z Kazachstánu a moc mě rád neměl, jo. Jako. A vy jste tam nakládal, nebo co jste dělal? Jo, nakládali jsme, vykládali lodě, ale to je jako normálně, jo. Normální práce jako někde ve skladu většinou. Někdy byl jako nějaký zondr náklad, kdy jsme jako, no ale to je jedno, to není moc zajímavý. Ale, no ne, tak je to zajímavý, protože takovou praxi zas mozerců nemá. To je fakt. Druhá pravda je, a to bylo jako manuální nakládání nebo strojem? Nebo co? Tak občas jsme jezdili s nějakýma jakože srandičkama takovýma, ale většinou prostě rukama. Rukama. A on na nás přitom zval Schneller Ausländer, Schneller. Schneller? Abyste chytli ten hlas tam takový. No to víte, taky od té doby hraju nácky. To jste řekl tak autentické, že se mi úplně sevřelo srdce. No, jako, možná si přes ten nos to, něco hoďte. Řekněte, no vy máte taky pěkné, hele. Ale řekněte Schneller Ausländer ještě jednou. Schneller Ausländer, Schneller. Ježišmarja, hustný úplně. No, ale umíte to výborně. Máte na to ucho, na tu řeč teda. Jo, jo, ne na tohle. I v ruštině už jsem hrál. Jo, ale tak tam jste byl takhle, pak jste dělal zkoušky na Damu, nedělal, jak jste se vrátil a pak jste dělal znova? Jo, pak jsem dělal v myčce na auta, myl jsem nádobí, tam mě vyhodili po dvou šichtách, to mě nešlo. Mytí nádobí? No, mytí nádobí mě nešlo, to by člověk řekl, že je úplně jako nejjednodušší, jo. No. Ale mě prostě po dvou šichtách vyhodili, pač jsem byl prý moc pečlivý a pomalej. A tam taky byla nějaká taková německá věta? To si nějak nespomínám. To bylo spíš takový komný výd, jako už nechoď, nebo tak. Po dvou směnách. No a spoustu různých věcí. V továrně na psí žrádlo, tam se mi moc nelíbilo. Seděl v továrně na psí žrádlo? Všude možně, no, tak člověk se musí nějak protlouct. Nebylo to tak, jak Oliver Twist, že jo? A to, no, to je kuriózní. A pak ve fabrice na kafe, různě, no. Snad to vypadá, kdyby se tam byl pět let. Ne, já to rád střídám všecko, víte. A vy jste to takhle střídal, ona furt chodila studovat zpátky, no, tam a zpátky, aha. No tak ona jako žila, že jo, taky v tom městě. Já vím, ale ona chodila ráno. Se potkávali teda večer. Večer. Což bylo hezký. Aha, a pak jste se teda rozešli jako nějak? No jsme se rozešli, no. A ona tam zůstala v tom Německu? Ona teďka žije v Bruselu. Ne, teď už vlastně taky ne. Jak to víte? Každopádně má dítě s nějakým prostě chlapem. To ženský mývá, no. No. Kdežto já furt nic, já mám takový, jako se tady počkejte, potloukám. Neříkejte, já furt nic. Vy máte přítelkyni, že jo? Ale jako jo, no, to se v bulváru psalo. I když já si tím nejsem úplně jistý, my jsme se dva týdny neviděli. Ne, ale mě zaujala jiná věc, že vy máte jako přítelkyni, ale tak jsem jí soukromý. Jo. A pak máte takovou přítelkyni pro tu veřejnost. Kterou si beru jako ven, no. Dneska hodně je tady. Čau, Kájo. Fajle, Kája je jako přítelkyně pro veřejnost. Je ale takový zvláštní teda. A nechtěl jste to nikdy? Ne, mě to nikdy nenapadlo, až jsem si četl o vás. Jsem si říkal, to je zajímavý nápad, přítelkyně má soukromí. Jo. A pak je přítelkyně pro veřejnost, která si ale, jak si dělá jenom takovou přítelkyně pro veřejnost, teda aspoň se domnívám. No, tak my jsme kamarádi. Kamarádi, jo. A co tomu říká vaše přítelkyně, že máte přítelkyně pro veřejnost? Já myslím, že ona to neví zatím. Tak toto vysvětluje hodně. To nevím, jestli s tímhle názvem vystačíte jako vůbec. Spolehám na její smysl pro humor. Uvidíme. Který? Přítelkyně ty domácí? No tak obou. Říkejme domácí a externí. Jo, dobře. Jo. Ta domácí, myslíte, že to pochopí? No tak dneska se to dozví přinejmenším zítra teda. Jo. Jo. A to je zajímavý nápad, čili ta vaše domácí přítelkyně, ta nikam nechce chodit, nebo jenom s váma? Ona má hodně práce teď. A co dělá? Myslím si, že jako i ráda se mnou někdy někam zajde, ale teda po těch teďka mediálních výstupech nevím, no. Že jsou v bulváru zvědaví na to, kdo je, a to nevím, jestli se jí bude líbit. Ne, ale tak doteďka se jí taky moc nechtělo, ne? No ne, no. No to byste to říkal, že no, tak jako mě to taky tolik nebaví. Takhle, jako, opravdu to říkal, nebo jste to říkal by o ní jenom proto, abyste mohl chodit s externí přítelkyní? No, teďka přemýšlím, co vám říct. No, to si dejte bacha teďko. Ne, já jsem hodnej kluk, zeptejte se mojí mámy. Já o tom nepochopím. Já jsem zapomněl. Ahoj, která kamera? Tady, tahle.
Tahle. Ne, já ahoj, tom, mami. A ahoj, babi. To jsem chtěl vždycky udělat. No, to udělíte, my to dáme ven tohle, ale o tom nepochybuju. O tom nepochybuju, že jste hodnej kluk. Ne, ale tak je to něco, co je možný, jenom je to nezvyklý. Proč by to nešlo, že jo? A no, teďko taky mě zaujalo, že jste říkal, že s přítelkyní tou interní jste se už 14 dní neviděli, jako proč? No, protože ona má hodně práce, ona taky dělá jako ve filmovém průmyslu. Aha. A to kolikrát, no, však to znáte, no. To prostě hodně, odjedete, no, někam na měsíc a, no. Ale až se vrátí, tak pojedem na dovolenou, to se těším. Jo. No. Dejte si ještě bombo. Jo, tak jo, ten modrej. Tady máte plánek. Modrej je blueberry, no, tak vidíte. No. To je jsem dobrý. Dítě štěstěny. To jste dítě. A tyhle, ty žlutý jsou dobrý. No, nechcete bonbon, Lucie? Ne, děkuji. A žádný? Nechcete ono? Ne, pořádný. A on není každý žlutý stejný. Tenhle horší. Já jsem vám to říkal. Tenhle ten je jak laboratoř dentistická. To je chuť jako zkaženýho zubu. Ale dostal jsem takovou chuť ho mít, jako. No. Člověk se někdy chce strestat. Ale jsem rád, že vím, že tohle nikdy nekupovat. No, a teďko vy jste měl zajímavou roli v těch devadesátkách, že jo? Jo. Jste hrál toho pana Mareše, ne? No, dá se to tak říct. Jsou tam nějaký autobiografický rysy. Vy jste mu trochu podobnej. Jo? Trochu. No, jsem menší, no, ale jinak jako asi jo. No, tak kdybych byl Albín, tak že ho mě asi jako, no, tak nevemou, jako, ne, ale tak jako mladší verzi Ondry Vetchýho, že jo? Jste mu podobnej, jako si myslím, dobře. Mám, no, štěstí, no, to je moje hlavní zásluha, ne? To vás bavilo, ne? To bylo skvělý. Jo. Jsem si úplně, to bylo podobný jak tady. Jo. Jsem si říkal, sukra, co tady dělám, to je super. Akorát, že vám koupili boty, ne? Boty mi koupili, ale prestižky. Jo. A různý jakový další devadesátkový parády. No jo. To bych nenosil. To v té době bylo. No a kurva fix bombony, jo. Tak omlouváme se paní uklízečce, jako. Co, abych si to omlouval, tady jde o život, čověče. Omlouva. Jo. Vodu bych si dal taky. Co, chtěl byste vodu, jo? Jo. On teda ten můj byl dobrý, ale stejně mám slepenou jste hubu. Jste takový všetečný, byste chtěl boty, vodu, hele, já nevím co všechno. Ale my vám rádi dáme. Děkuju. Teď máte tady. Jste už někdo pil? Ne. Ne. Dobrý. No, to je takovej host na 3 litry, takzvaně. No. A Krištofe, co budete hrát teď? Kam? To byste nevěřil. Ale věřil. No, vy možná, jo. Můj nejnovější zaměstnavatel je Ministerstvo obrany. Ministerstvo obrany? Jo, a co tam budete dělat? To vám nemůžu říct, že jo. Jo, vy máte jako vojenský tajemství. To si vůbec nemůžu představit, že zavolají herce a svěřej mu vojenský tajemství. No, ono to nebude, ono to nebude tajemství ve chvíli, kdy ty videa vypustí. Si vám to vlastně říct můžu. To jsou jako videa 80 let po Heidrichiádě, že jo? Aha, videa, jako výročí. Takže oslava, jo, jako hrdinů Heidrichiády. Na to jsem docela hrdej, ale tak to je taková drobnička. A budu ve dvou seriálech teď, jo, o kterých taky nesmím mluvit ještě. Aha, no, tak to jsem rád, že jste přišel. Jeden ten seriál bude takový jako veselej. No, a druhý bude smutný. A ten druhý bude spíš takový smutný. Paráda, díky za informace. Znáte to, no. Znám to. Tak jsme taky si jste herec, ne? Ještě, Bejval, že jste přišel a řekl nám to. No, já jsem právě říkal, to, co nám tam Krištof řekne, nikde jinde nesežene. No, veselej, smutnej seriál. Veselej, smutnej seriál a Ministerstvo obrany to jistí. Krištof Bartoš.